Vítejte u Aby bylo jasno. Jaké motivy má prezident Pavel pro přijetí eura, když vlastní ekonomické výpočty to patrně nebudou? Je předsedkyně klubu ANO Alena Schillerová hlásnou troubou ruské propagandy, jak tvrdí Markéta Pekarová? Mají za sebou to nejhorší i ti občané, kterým pětikoalice loni snížila valorizaci penzí? A jak dopadne mimořádná schůze sněmovny ke korespondenční volbě, kterou dnes svolala Markéta Pekarová Adamová na příští týden? I o tom bude řeč. Ve studiu je se mnou zkušený politik, bývalý předseda poslanecké sněmovny, v současné době předseda ústavně právního výboru poslanecké sněmovny a místopředseda hnutí ANO, pan Radek Vondráček. Dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, vraťme se pár dnů zpátky. Premiér Fiala byl ve svém vánočním poselství nesmírně optimistický a říkal, že to nejhorší máme za sebou a že v letošním roce přichází naděje. Jak vidíte situaci České republiky vy? Máme skutečně to nejhorší za sebou? Já právě jsem ani pana premiéra nekomentoval, protože já nevím, z čeho vycházel a jak určil okamžik zlomu. Protože já zatím žádný okamžik zlomu nevnímám, ta situace je setrvalá, tak bych možná pochopil, že to byl výhled do budoucna, že bude líp. Mimochodem, to jsme před časem říkali, my teď říkáme, zase bude líp, až se změní politická sestava v České republice. Nevím, ptal bych se ho nebo zlomu, kdy podle něj nastala nějaká zásadní změna, protože ta nálada ve společnosti je spíš taková, že vnímáme tu ztrátu konkurenceschopnosti České republiky navenek. Nás pořád krmí nějakými čísly, ale přece stačí se podívat k sousedům. A dnes, když si někdo rozhodne, že bude investovat a stavět nějaký nový závod, jde do Polska. Mají tam lepší infrastrukturu, levnější energie, lepší daňové podmínky. A tak bych mohl pokračovat. Já si pamatuju, že jsem jednou byl na summitu V4, co by ještě předseda, a maďarské předsednictvo tam tenkrát udělalo brožuru porovnání těch 4 zemí. A já jsem jim říkal, to je propagace České republiky. My jsme byli ve všech ukazatelích nejlepší. Kromě snad turistického ruchu, protože Polsko je opravdu větší. Ale co se týče nezaměstnanosti, HDP a dalších čísel, my jsme na tom byli nejlíp. A sami ti Maďaři, teďka nedávno jsem se s nimi bavil, říkají, no my jdeme nahoru, my se zlepšujeme a vy stagnujete. Vy prostě, my vám jdeme naproti, ono se to nakonec srovná. A samozřejmě to mě mrzí jako Čecha. Myslím si, že tahle vláda málo prosazuje české zájmy a česká specifika té naší ekonomiky. Já se zastavím ještě u jedné skupiny, a sice u seniorů. Těch se hnutí ANO mohutně zastalo, podalo ústavní stížnost právě k ústavnímu soudu v souvislosti s tím, že pětikoalice loni snížila valorizaci důchodu. Ta stížnost se začala dnes projednávat. Tipnete si, jak to dopadne u ústavního soudu? Já jsem se podílel na zpracování části toho podání, která se týkala procesu v poslanecké sněmovně. Já bych si opravdu přál, aby ústavní soud se konečně vyslovil k tomu, co se tohle volební období děje, že tam dochází úplně jednoznačnému, naprosto už nezakrytému porušování jednacího řádu, což je zákon. Což už v minulosti několikrát ten ústavní soud zkonstatoval, ale vždycky řekl, že sice zákon byl porušen, ale nedosáhlo to takové intenzity, aby byla porušena ústava. A já si myslím, že v tom konkrétním případě té důchodové novely už se sečetlo tolik těch porušení zákona, že byly kráceno vystoupení poslanců, ačkoliv vlastně proto není jednoznačně, tam není nikde napsáno v tom jednacím řadu, že to vůbec jde při té legislativní nouze. Zneužití stavu legislativní nouze. Hlasování určitý čas, když ještě byla přihlášena určitě polovina poslanců, včetně mě, jestli si dobře vzpomínám. Ačkoliv jsem se připravoval, dokonce jsem se obrátil na experty, kteří mi pomáhali s tím příspěvkem, s tím projevem a vůbec jsem nemohl zasáhnout do diskuze. Tam se sečetlo těch věcí opravdu víc a myslím si, že ta intenzita je taková, že ten ústavní soud by měl zasáhnout. Ale tam je to prostě na názoru. Já si vzpomínám, jak vystupoval pan doktor Winter, který nyní už ústavní soudce, který to komentoval vždycky způsobem, že se přece
o nic zásadního nejedná. Tak uvidíme, jak bude teď rozhodovat jako ústavní soudce. A druhá věc je potom to samotné posouzení vlastně retroaktivity toho zákona. Tam si myslím, že máme ty argumenty silné. A já už jsem to říkal víckrát, já věřím v právní stát. Já věřím, že jsme právní stát a opravdu si těžko umím představit tu argumentaci proti našemu podání. Já ještě zůstanu malinko u toho premiérova projevu. On také avizoval, že v letošním roce porostou reálné mzdy. Vy jste říkal, že neznáte bod zlomu, ke kterému pan premiér měří, takové to bude líp. Porostou nebo neporostou podle hnutí ANO reálné mzdy v letošním roce? Tak za prvé odkud, protože reálně poklesly. Jestliže někdo říká, že zpomaluje inflaci, mě vždycky to trošku říká, zpomaluje se, když tak růst té inflace. To nikdy už, my jsme za ty dva roky snad kumulativně nám zdražili ty komodity o 30%, jestli se nepletu. Máme tady nedaleko ekonomku, tak musím být opatrný na ta čísla. A takže nám reálně poklesly, tak jestli se budou pomalu vracet k té úrovni, která byla. Za předpokladu, které tato vláda má, za predikci, které tato vláda má, když sama vlastně v tom odůvodnění třeba daňového balíčku psala, že se předpokládá, že dopad daňového balíčku bude, že dojde k poklesu HDP. Já nejsem ekonom, já to vnímám intuitivně, laicky, snažím se studovat ty podklady a já si zdaleka nejsem jistý, protože okolní svět nespí, okolní svět se vyvíjí a vliv na to má spoustu věcí. Kde vzal pan premiér tu 100% jistotu, že tomu tak bude, může se stát zase cokoliv. No a přinočím za to může krize nebo Babiš, oni to mají o něco jednodušší než my. Další, kdo rozbouřil svými slovy společenské vody a i politické vody, byl prezident Petr Pavel, který v novoročním projevu vyzval k tomu, aby Česká republika začala dělat konkrétní kroky k přijetí eura. Hnutí ANO je dlouhodobě proti přijetí eura. Bylo tomu tak už i v roce 2013, když masivně vstupovalo do vysoké politiky, ale jaké jsou teď v roce 2024 vaše argumenty proti přijetí eura? Zastavím se krátce u pana prezidenta. Já v podstatě nevím, co ho vedlo k tomu, že to tak jednoznačně zmínil v tom projevu. Já jsem to komentoval na začátku, že já už jsem několik měsíců vnímal takovou přípravnou dělostřeleckou mediální palbu na téma euro. Že to téma se nevynořilo z ničeho nic. Ale pak má člověk pocit, že někdo na hradě naslenil prst. Řekl se, aha, toto je zajímavé mediální téma, pojďme to říct, bez nějaké hlubší znalosti, bez toho, že by se něco stalo v rámci naší ekonomiky, co by vyvolalo tuto poptávku po euru. Až si někteří z nás říkají, jestli to je nějaká kouřová clona, protože my máme opravdu jiné zásadní problémy ekonomické, než je zrovna teď řešit euro. Euro se má řešit v dobách prosperity, v dobách, kdy prostě na tom je ten stát dobře, ale proč to vytáhli zrovna teď? Já si myslím, že to je spíš odvedení pozornosti. Jiný důvod to nemá. Vaše otázka, proč ano. Teda? No, zase nemáme celý dlouhý pořad. Stačí tři hlavní důvody. Protože určitě to máte nějakým způsobem zargumentované nejenom politicky, ale i ekonomicky. Určitě a jsou na to povolanější. Já osobně si myslím, že když naše česká koruna nás svým způsobem chrání před různými výkyvy, můžeme ji používat. Je to jeden z nástrojů, který ta země má na to, aby se vyrovnávala třeba s nepříjemnými vlivy v zahraničí. Ta monetární politika je důležitá. A my se ji vzdáme do Bruselu, do Frankfurtu. A v tom Frankfurtu rozhodují v rámci celé Evropské unie. A jak se ukázalo, ty potřeby toho jihu, severu, západu a východu jsou různé. Univerzální měna neexistuje. Někde jsem slyšel někoho říct, že je to kotva. Že nás to ukotví více na západu. Na západě, já nevím, jestli to už není spíš kámen na krku za situace, kdy ta česká ekonomika je těžce zkoušená. I my žádnou kotvu nepotřebujeme, my jsme zakotvení Evropské unii, ve strukturách NATO a euro je gesto. Euro je pocit, prostě někdo to politici chce sounáležitost s tím západem, já to nikomu neberu, ale ta debata by měla být opravdu ekonomická, odborná
A České republice to nic nepřinese, kromě snad jednodušší výměny peněz pro fyzické osoby a snad jednodušší situace exportérů, kteří nemusí právě neustále hlídat kurzy, ale myslím si, že s tím se většina vyrovnala, že stejně účtuje v eurech. Tak při troše šikovnosti se dá na hlídání kurzu i vydělat, že to nemusí být vždy jenom prodělečná záležitost. Myslím si, že situace, kdy Česká republika je exportní země a ty čísla jsou pořád ještě relativně dobrá, tak vlastně pro přijetí eura neexistuje racionální ekonomický důvod. Je to opravdu čistá politika. Pane poslanče, vy jste byl předsedou poslanecké sněmovny, jste zkušený politik, jste místopředsedou hnutí, které je početně největší, nejvíce zastoupené v poslanecké sněmovně. Řekněte mi, napadlo vás někdy vůbec v hnutí ANO, vždycky, když se otevírají přístupové smlouvy, když přistupuje nějaká země k Evropské unii, nebo když se s těmi smlouvami něco děje a teď je třeba velký tlak na otevření přístupových smluv, tak využít ten moment k tomu, abychom se z té povinnosti přijmout euro vyvázali? My jsme vstoupili do Evropské unie i s tímto závazkem, ano. Ale on není nějak specifikovaný, není ohraničený. A já jsem teď četl, byl to snad nějaký rozhovor paní Nerudové, pana Špidly, že by to bylo porušení evropského práva. S tím já nemůžu souhlasit, protože Švédsko vstoupilo stejně jako my do Evropské unie. Ale myslím si, že nejednou, ale snad dvakrát referendem rozhodli o tom, že si přejí zachovat švédskou korunu a nic se nestalo. Jednak v Evropě je všechno k vyjednávání, a za druhé, vůči České republice to vidím jako precedens, že to je opravdu na nás, jestli to euro přijmeme nebo ne. A ve Švédsku se těch lidí zeptali. A jestli máme někdy přijmout euro, tak by o tom opravdu měli rozhodnout lidé a ne vláda v současné době, která je možná legální, protože byla zvolena ve volbách do poslanecké sněmovny. Ale už tenkrát měli jenom 42%. Díky určité matematické shodě okolností, že propadlo 1 000 000 hlasů, tak mají pohodlnou většinu 108. Ale je legitimní, když vidíte dnešní preference, a už je to trend, já ty průzkumy neberu vážně, ale tohle je trend, který trvá už druhým rokem a oni chtějí za této situace rozhodovat tak zásadní věc, tak to my říkáme, zeptejte se těch lidí a pak to budeme respektovat. Vy tedy říkáte referendum o euru, rozumím tomu správně? Já nejen o tom euru, já myslím, že za situace, kdy mají dolní komoru, horní komoru, vlastně svým způsobem mají nakloněn ústavní soud, protože vybírají kandidáty, řekněme, z názorového spektra, když se vybírají noví kandidáti, aniž bych kohokoliv z něčeho osočoval, chci zdůraznit. Ale zkrátka mají tu možnost. Prezident je pro vládní, je jim nakloněn, takže mají všechny hlavní instituce v této zemi. A to ještě neznamená, že postupují podle vůle a přání většiny. Spíš bych řekl, že je to naopak. Za této situace by se měli toho obyvatelstva zeptat. Ovšem, když se podíváme, třeba před rokem probíhaly volby prezidenta republiky, když se podíváme na to, jak vypadala mediální scéna, na to, jak ta média v podstatě stranila jednomu kandidátovi, o tom existují studie, že i Česká televize nebyla v tomhle férová, umíte si představit v takovéhle mediální atmosféře tak důležité referendum, jako je například o přijetí nebo nepřijetí společné evropské měny a zároveň onu neblahou roli médií, zejména těch mainstreamových, kterou tady sehrála už v několikerých volbách, tak jak by to asi dopadlo? Ale v každém případě by to byl aspoň férový souboj v rámci toho veřejného mínění. A jestliže mainstreamová média někdy nezvládají tu svoji roli, a někdy spíš, než by byli hlídačem demokracie, tak mám pocit, že jsou hlídači opozice, a to hnutí ANO konkrétně, tak pořád máme sociální sítě, pořád můžeme ty lidi oslovovat přímo a můžeme nějakým způsobem k ním dostat ty naše názory. Zaprvé, samozřejmě, když je jakékoliv referendum, tak to těm lidem musíte vysvětlit, oni musí vědět, o čem hlasují. To znamená veřejná debata, veřejná diskuze. Ne jenom někde na půdě parlamentu, ne na úřadu vlády. To je důležité. No a pak bychom prostě respektovali, my to asi možná neumíme, my jsme respektovali to, co rozhodne referendum. Vemte si Brexit. Tam
třeba ve Skotsku s tím zásadně nebyli srozuměni, ale respektovali, že výsledek byl takový. Oni mají zkušenost s tím většinovým systémem a možná jsou víc tak nějak psychicky naladění na to, že respektují vítěze. Zastavme se ještě u jedné věci. Předsedkyně vašeho poslaneckého klubu, paní Alena Schillerová, teď čelí kritice, že řekla ke zvyšování vládních výdajů na obranu, že investice do tanků nás neposunou a že nejsme ve válce. A předsedkyně poslanecké sněmovny ji následně kritizovala těmito slovy, cituji. Jako ministryně financí byla hrozbou naší ekonomiky. Jako opoziční poslankyně je hlásnou troubou ruské propagandy. Co říkáte na takové vyjádření? Tomu se říká zkratka. A naše paní předsedkyně je mistryní zkratek. Stejně jako byla zkratka, že jsme ve válce. Pak teda prohlásil pan premiér, že to byla hyperbola, jestli se, nebo něco takového. Ano, nějaký jazykový prostředek to byl, ano. Tak všechno, co jste mi teďka přečetla, je zkratka dobrá tak na Twitter. Dobrá možná na sociální sítě, ale politik by se takto vyjadřovat neměl. Chci míry, já jsem se tím míry netajil. Když řekne saský premiér, že každý den bez střelby je dobrý den, tak proti tomu se těžko něco argumentuje. Na druhou stranu, když jsem někde vždycky zdůrazním, ano, Ruská federace se dopustila agrese vůči sousednímu státu, to my jako Češi nemůžeme nikdy tolerovat, ale ve válce nejsme. Myslím, že se stále vyvíjí málo diplomatických aktivit k tomu, aby aspoň třeba se dosáhlo nějakého příměří, aby se ta věc vyřešila. Je mi líto těch civilních obětí na ukrajinské straně a koneckonců i na té ruské. Je mi líto těch mladých mužů, co tam zahynou. To jsou tisíce, tisíce lidí a zatím řešení nedohlednu. Za této situace, když paní Schillerová řekne, a snad to nemusí dovysvětlovat, že by se ty investice měly řešit racionálně. Za současné situace, kdy opravdu ta Česká republika prochází problémy ekonomickými, takže by se nemělo jenom slepě říct tolik a tolik na obranu, ale že by se to mělo hodnotit v kontextu. Tak když vám na to potom řekne politický oponent, že jste hlásnou troubou ruské propagandy, tak já už na to nemám co říct. To oslovuje bublinu, paní předsedkyně. Rozumí lidi a ta moje bublina, v které se pojivuji já, a lidi, se kterými mluví, tak to chápou. Že rozhodně je doba, a nejenom kvůli Rusku, že musíme vynakládat prostředky na obranu, musíme zvýšit kvalitu naší armády. Prostě ten svět se mění, svět je složitější, ale dělat to slepě, v podstatě, jako kdyby, až řekl bych, aktivisticky, ale ještě to spojit s touto propagandou, tak já si myslím, že to, když se paní Schillerová vyjadřuje, tak řekne racionálně a pragmaticky, tak to je snad dobře, ne? Mě spíš vadí tady ty prohlášení o ruské propagandě, hlásná trouba, ti, co byli na Václaváku, tak byli Varšavská smlouva a tak bych mohl pokračovat. Víte, mě by zajímala jedna věc. My neustále čteme novinové články, že z důvodu bezpečnosti nebo utajení se nedozvíme, kolik zbraní bylo nakoupeno, kolik zbraní bylo vyvezeno a tak. Máte vy jako poslanci, jako volení ústavní činitelé, ta čísla? Víte vy, za kolik se nakupují zbraně? Víte vy, kolik zbraní se vyvezlo na Ukrajinu? Máte informace o tom, co se s těmi zbraněmi děje? Jestli třeba ty zbraně nemohou částečně přijít do nepovolaných rukou? Máte takové informace? Já ty informace nemám, ale myslím si, že nemají ani kolegové z těch příslušných výborů, z bezpečnostního, z obraného, že ta konkrétní čísla se neustále snaží nějakým způsobem získávat. Není to úplně moje tematika jako člena ústavně právního výboru, ale pokud vím, tak mají problémy i mý kolegové získávat konkrétní data. No a řekněme, patří toto k pluralitní demokracii? Aby přece jsou státní peníze, to jsou peníze občanů, to nejsou peníze na této vlády, na které by se složily ze svých příjmů. No, je to součást transparentnosti veřejných financí. A jenom lehký odkaz na to, že je to tajné
a že by ty informace mohly být zneužitelné, tak si myslím, že to neobstojí a neumím si to představit, že by to někdo řekl třeba v Německu. Kdyby spolkový minister řekl tak a všechno je tajné a já budu dávat zakázky z ruky a taková je situace. To mi opravdu znova říkám, nejsme v takové situaci a nejsme ve válce, abychom rezignovali na naše demokratické principy. Samozřejmě je to strašně svůdné pro tu vládní koalici, že to mohou využívat. A my musíme dělat všechno pro to, aby jsme je nenechali. Aby jsme vlastně neoslabovali i ty naše občanské svobody jenom s odůvodněním, že je válka na Ukrajině. To je v podstatě potom prohra nás všech. Já tady mám jednu aktuální zprávu. Markéta Pekarová Adamová informovala na síti X, cituji, na podnět vládních poslanců jsem dnes svolala mimořádnou schůzi ke korespondenční volbě. Projednávání začne 17. ledna. Co říkáte takovému postupu a spěchu? No, tak zaprvé zase porušuji svoje vládní programové prohlášení. V té části spravedlnost a právo oni píšou, že všechny návrhy, které budou prosazovat programové prohlášení, jak si obsahuje, půjdou cestou řádného vládního návrhu a vyjádří se k ním experti z Legislativní rady vlády. A tady bum, najednou přichází poslanecký návrh. Zase nějaká zkratka. Je to porušení vládního prohlášení. Někde jsem viděl pana poslance Bendu, že říkal, že je to z časových důvodů. No tak když se nemusí plnit sliby z časových důvodů, tak já už nevím, co na to mám říct. Takže už jenom to samotné podání je porušení vládního prohlášení. Neříkám, že to dopředu neavizovali, ale chybí absolutně debata vůbec o té korespondenční volbě. Pojďme o ní chvilku hovořit. Vy jste ještě v roce 2018 jako hnutí ANO prosazovali korespondenční volbu, měli jste ji ve vládním prohlášení. Ovšem říkáte, že tehdy jste měli nedostatek představivosti a nyní je tedy hnutí ANO proti té korespondenční volbě. Jaké jsou vaše hlavní argumenty proti korespondenční volbě? Jída, tak to bude dlouho. Já mám těch, protože se tomu věnuju dlouho a čím víc se tomu věnuju, tím víc mi chodí analýzy, co je na té korespondenční volbě špatně. A nechodí mi argumenty pro, ty jsou pořád stejné. V podstatě jde o usnadnění voleb pro krajně, o snížení jejich nákladů, co se týče přístupu k volbám. Protože, znovu zdůrazním, oni volit mohou, jenom musí cestovat někde na zastupitelský úřad. Nejvíce krajanů máme v západní Evropě. Tam to není vůbec žádný problém. Ta cesta je zhruba porovnatelná, jako když já musím jet odvolit z Prahy na komunální volby, abych to stihnul. Problém je ve velkých státech. A já pořád říkám, proč to napřed někdo neskusí třeba rozšířit konzulární pracoviště. Když jsme třeba měli mistrovství světa Evropy ve fotbale, tak čeští fanoušci mohli volit v Unimo Buňkách u stadionu. Zřídilo se tam dočasné pracoviště. Samozřejmě ta hostitelská země s tím musí souhlasit. Ale není pak ohrožený ten systém. A já pořád říkám, ty volby musí být tajné, musí být osobní a musí být svobodné. A tahle tři kritéria, ta korespondenční volba nikdy nemůže dosáhnout. To je fakt, který položíme na stůl a teď se bavme, za jaký okolností by třeba ten princip mohl být oslabený. Ale pozor, v té ústavě není nikde napsané důvěra ve volby jako chráněná hodnota výslovně. No ale ona je důsledkem těch tří, když jsou ty volby tajné, svobodné a osobní, tak ty lidé v ní věří. A my se tady můžeme hádat v České republice, chceme, ale ještě nikdy nikdo nespochybňoval výsledky voleb. A jestliže se přijme korespondenční volba, tak tady nějaký ten první otazník vznikne a ta důvěra veřejnosti je strašně křehká věc. To nemluvím o tom, že dalším principem ústavním je rovnost. A v okamžiku, kdy umožníte volit poštou lidem žijícím v zahraničí, je naprosto logický dotaz, jak je možné, že skupina voličů může volit poštou z domu a část musí někam jít. A vzniká zde nerovnováha a nerovnost mezi těmi voliči v zahraničí a v České republice. A jestli něco opravdu považujeme za špatnost, tak aby někdy vznikla korespondenční volba v České republice i vnitrostátní.
A pro úplnost, já jsem se účastnil, a je to dohledatelné, třeba nějaké debaty s panem europoslancem Pospíšilem, ten se tam netajil tím, že by chtěl korespondenční volbu i v České republice. V korespondenční volbě je člověk zranitelný, odkazuje na ten fenomén family voting, že jste třeba v nějaké skupině lidí, kteří vám vyberou ten lístek, vezmou tu vaši identifikační kartu, hodí to do války a už to za vás pošlou a neuděláte s tím vůbec nic. Stejně tak to může být na pracovišti. Zkrátka, tu svobodu má člověk opravdu jenom za tou plentou. Já nevylučuju, že v budoucnosti vzniknou technologie, které vám tu plentu nějak nahradí, ale v současné době korespondenční volba je krok zpět. Není to dobrý nápad. To, že jsme snad jenom 4 nebo 5 v Evropě, ještě neznamená, že to máme špatně. Máme velice dobrý, kvalitní volební systém. Já rád pomůžu krajanům, ale těch možností je víc. Plus další velký argument, jestli ještě mám chvíličku. No, určitě. Tahle poslanecká novela zákona o správě voleb má platit od roku 2025, aby se stihly parlamentní volby. A oni tu část vkládají do zákona, který jsme schválili konsenzuálně všechny strany v poslanecké sněmovně, ale má platit až roku 2026. A tam se bude vytvářet informační systém správy voleb, dojde k elektronizaci, posunutí voleb do 21. století. To se musí vysoutěžit, to se musí připravit. Přestanou být například nesrovnalosti u voličských průkazů a tak dále. A za této situace přijde skupina poslanců, vládních, a oni to sami píšou v té odůvodňovací zprávě, že vytváří takzvané kvazi přechodné ustanovení. Oni vezmou část toho zákona, vloží ho tam a ta část má platit už roku 2005, ačkoliv zákon jako celek bude platit až od roku 2026. Aha. Ptám se, proč ten spěch? Takže a odpověď je jenom jedna. Chtějí stihnout parlamentní volby, úplně poslední kosíček. Ve většině zemí, nebo v těch zodpovědních, když to zavádí nějakou takovou novinku, tak zkouší třeba nějaký pilotní projekt. Vyzkouší si to na nějakých méně závažných volbách. Jako příklad uvedu třeba Norsko. Sice zkoušeli elektronickou volbu, ale zkoušeli si to třeba jenom v jednom regionu. Neosvědčilo se to, ustoupili od toho. Ale tady ta, řekněme, až přezíravost vládní koalice, že to chtějí napálit rovnou na ty nejdůležitější volby, co máme, na ty volby do sněmovny v roce 2025, tak to snad ani nemá cenu komentovat. Jsme proti a budeme proti a nemusíme ani obstruovat. Já jsem to tady předvedl na sobě, já jsem schopen uvádět ty argumenty opravdu dlouho. Víte, my jsme tady svědky toho, že volby v roce 2021 proběhly na základě změněného volebního zákona. A teď říkáte, že volby v 2025 by měly proběhnout na základě nějakého kvazi přechodného ustanovení a přitom volbám se říká svátek demokracie, tak jak to teda vlastně? Řekl jste to hezky, tak ať to slyší ale ty lidi, ať si uvědomí, že to není jenom nějaký abstraktní boj ve sněmovně. Tohle je opravdu podstatu té demokracie. My, hnutí ANO, jsme nikdy neměnili pravidla. Nikdy jsme neměli ani potřebu. V minulém volebním období to zkusili teda přes ústavní soud. Ústavní soud rozhodl pár měsíců před volbami, postavil nás před hotovou věc. Paradoxně. Stejně nakonec to přineslo, ačkoliv jsme měli méně hlasů, tak jsme měli o mandát víc než koalice Spolu. To je další taková poznámka. Vždycky všechno, co děláte v té poslanecké sněmovně, nakonec se taky může obrátit proti vám. Ale tohle, co předvádí s tou korespondenční volbou, jestli by nebylo jednodušší, kdyby zkrátka plnili svůj program, kdyby plnili to, co slíbili lidem, získávali ty hlasy tím, že dělají dobře svoji vládní práci a nemuseli měnit pravidla hry. A to ještě tak, že to fakt jako bije do očí a čeká nás co? Budou nás čekat celé noci ve sněmovně? Já nevím. Takže vy to považujete, jestli tomu dobře rozumím, za jeden z nástrojů udržení politické moci pro pětikoalici pro další volební období? Tento pokus o korespondenční volbu. Dokážete si to vysvětlit jinak? Opravdu máme teď takovou pohodu v tom státě, že nemusíme řešit nic jiného než korespondenční volbu. Nemáme snižující se životní úroveň, nemáme už kolik měsíců po sobě pokles třeba malou obchodních tržeb, snižování HDP, stagnaci. A řekl to asi hezky Miloš Zeman, Česká republika zaostává
A místo abychom řešili to, že zaostáváme, tak budeme řešit korespondenční volbu s vidinou toho, že tam zřejmě leží ladem v zahraničí tisíce hlasů, které by mohly být ve prospěch teďka stávajících koaličních stran. A tím si ohrožujeme ale vůbec tu důvěru v ty volby a přijde mi to hazard. Hazard s důvěrou vůbec v systém. A jak tedy bude hnutí ANO v souvislosti právě s tímto zákonem a respektive i s tím, že bude příští týden mimořádná schůze, jak budete postupovat? Zítra zasedá stínová vláda. Samozřejmě to bude na pořadu jednání, už řešili jsme to na předsednictvu. No, chceme se bránit. My dopředu nám bylo avizováno, že zase se bude porušovat zákon. Se zase bude hlasovat třeba v určitou hodinu. Zase tam budeme po nocích. Zase se třeba budou nějakým způsobem omezovat řečnické doby. To je něco, co by si takový ti staří matadoři, co já ještě pamatuju, jste říkal, zkušená 80 let poslanecké sněmovny, ale opravdu si pamatuju ty dlouhodobé poslance, kteří mi teďka říkají, no to by se za nás zkrátka nemohlo stát. Já si pamatuju, že když tahle koalice obstruovala do volbu Rady České televize tak, že jsme řekli, tak nebudeme blokovat sněmovnu, my jsme to nechali být, protože tam byla velká vůle té menšiny se bránit, tak my jsme to násilím přestali prosazovat. Ale mimochodem, já jsem tam navrhl, aby se tady hlasovalo o těch přestávkách poslaneckých klubů, což jednací řád umožňuje. V minulosti to navrhl třeba pan poslanec tehdy Stanjura, když se řešili církevní restituce, aby zlomil ty obstrukce ČSSD tenkrát. Pamatuju si, že vystoupil například Vojtěch Filip a řekl, tak to ne, to není demokratické. Máme právo na ty přestávky, nechte jim to právo. A my jsme se tak jim chovali. My jsme v minulosti kolikrát uznali porážku, zkrátka nestihli jsme se odhlasovat, že budeme hlasovat i po 19. hodině. No tak se šlo domů. Ale teď to opravdu tahle koalice tlačí takovým způsobem, s takovým odhodláním, s takovou přezíravostí vůči menšině, že to za těch 10 let nepamatuju. No a není to tak, že jste spíš neměli v tom minulém volebním období, jak vy říkáte, nedostatek představivosti? No já jsem, asi jsme to málo řešili mocensky. Prostě jsme opravdu, aspoň já teda, když jsem byl předseda sněmovny, tak jsem si opravdu myslel, že jsem předseda všech. A jeden příkaz za všechny, když přišly podpisy na takzvanou mimořádnou schůzi od opozice, tak já jsem první volal opozici, kdyby chtěli tu schůzi. Až pak jsem volal těm našim. A dneska něco takového neexistuje. Dneska nám prostě přijde do e-mailu pozvánka, že příští týden od 9 hodin řešíme korespondenční volbu. A jak ji budeme řešit? Středa, čtvrtek, pátek. Upozorňuji, že ve čtvrtek jsou interpelace. A interpelace vychází z ústavy. Každý poslanec má právo interpelovat. Tuším článek 53, nejsem si jistý. No a nám se už 2 roky děje to, že ty interpelace prostě nejsou. Že se přeruší ve středu a pokračuje se v pátek a čtvrtek je nějaká mimořádná schůze. A to mě vždycky upozornilo, že to nejde. Že to je protiústavní, že to já bez souhlasu všech opozičních klubů nebo všech klubů jako předseda nemůžu udělat. No a jak vidíte, tak to jde. No, tak pěti koalici představivost nechybí. Jak pořád vidět? To eskaluje, já nevím. Já říkám, že jednací řád je napsaný tak, že se předpokládá nějaká základní dohoda a nějaký základní respekt. A když ani tohle v té poslanecké sněmovně nefunguje, už je to vyloženě na nějakém nepřátelském základu, tak to nemůže dopadnout dobře. A už potom chápu ty lidi, že jsou znechucení i z poslanecké sněmovny, nakonec to odneseme všichni poslanci. Nejenom ti koaliční, ale i ti opoziční. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Naschledanou.